Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o muži, který se zaplétá do sítě drobných lží. Vyšetřování krádeže šperků z hrobky na malém městě. A nebo komedii o jednom neodolatelném smůtci. Nikdo se nebude smát, Úsměv ďábla a nebo Kristiána. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.